Třinec druhý nejúspěšnější v celé soutěži právě v blokování střel, celkem 318krát. Se to povedlo třineckým hráčům v předchozím průběhu extraligy. Druhá plzeňská přesilovková formace s Jakubem Jeřábkem. Právě jeho rána, po které musel Merlík do skluzu, vrazili levým betonem, znovu Jeřábek, Kubalík. A Jakub Lev 1-0 pro Plzeň, parádní bomba, Jakubalová čas 5-0-4, využitá pro přesilovává. A Jakub Lev si tam jako útočník vybrusil ještě na hrot, aby Třinec už neměli hráče na to, který by se postavil proti němu, podívejte se, jak se to tam celé vyměnilo, jak se hráči překřičili, vyměnili se ten prostor, ten buch přišel a byla jenom otázka času, kdy tam něco propadne. Já si myslím, že Třinec byli hodně pasivní v tom brání, že měli být daleko blíž k těm hráčům, rychleji, samozřejmě z toho sílu, dá se to se hrát dole, ale tohle si myslím, že už bylo moc prostoru pro plzeňské hráče. Trefil velice dobře, těsně nad ledem, to jsou rány, které jsou dogolmany ukryté. Když to stihl, Rihal, Trankou Rákos a taky Dravecký, teď si možná překáželi. A nádherná akce! Tomáš Plíhal vyrovnává na 1-1, taková backendová lehinká žabička. Čas 29:38, využitá přesilovka. Jednou tady možná už plzeňští obránci čekali opět tu přihrávku nahoru, když ono nebylo komu. Vystoupali, právě hlídali ten prostor, odkud předtím Dravecký střílel. Tam odstupují ty hráči na tuhle přihrávku ze zadu. Tomáš Pěval si si poradil parádně, viděl, že je tam sám, že může vystoupit ten metr nahoru. Zkusil to backendem a asi se štěstím, protože Bankovský si sáhl. Kukáv dostal ten kotouč do brány a Dal to zkoušel backendem už v první třetině. Teď v blízkosti a velmi přesně. Tomu Kubalík. Přihrávka na Indráka. Modré čáře Kupka. Kubalík 2-1 pro Plzeň. Uplatňuje se teď už zase nejlepší střelec Tipsport Extraligy. Jeho 15. gol v sezóně. Možná právě tohle ten trest za tu ztrátu kotouče, kdyby ta ztráta nepřišla, tak se bude skýt do středního pásma, vůbec by se nehrálo v obraném pásmu Třince. Opět tahle dobře střílená rána, vidíte, že je střílená šikmo na hráče, že je střílená přímo na Kupu a Líkovu hokejku a tak se to poradil parádně. Dokázal položit tu hůl tak, aby ten kotouč nesměroval do brány. To není náhodná rána, je to opravdu cílené, zvednutá hlava, podívání se. Je cílené na hokej. Do reprezentační pauzy zvládl Dominik Kubalík 11 gólů v 16 zápasech. Aaron Chmielewski se objevuje na ledě. Jeho přihrávka na Linharta. Čas 55:47 a jeho rána, která Machovskému proklouzla. Varva. Tomáš Linhart trpělivě si tam počkal na tom místečku, byl neobsazený a to je ta přihrávka, o které jsem mluvil, aby přišla na volného hráče, který má čas aspoň se srovnat k té ráně. Není atakovaný, není tam nějaká hokejka, nebo není tam někdo, kdo by stál v průběhu té střely. Tady vidíte, že Linhart to postřelil všechno. Vlastně dva hráče plus Machovského, ten kotouč dostal do plzeňské brány. A když se to tak vezmu, tak je to i trest za těch málo střel plzeňských. To je šestá střela Třince v této části a ještě oproti tomu vypálili jenom jednou. Dlouhodobá úspěšnost obou týmů na nájezdy od roku 2006. Plzeň přesně 50%, 33 výher, 660 zápasů, které Indiáni dovedli do samostatných nájezdů. Třinec trošku slabší, 41%. Jiří Polanský, to je tradiční výběr jakéhokoliv kouče ocelářů, proti němu Matěj Machovský. A Machovský tam nastavil svou brankářskou hůl. Pátek v Mladé Boleslavi chytal nájezdy jeho záskok Patrik Polívka.
rána Jiřímu Polanskému nesedla, on chtěl naznačit něco, trošku rozhýbat golmana a potom překvapil rychlou střelou, protože tady se dalo počítat s tím, že ještě jako pravák půjde možná do backendové kličky, tak tou střelou překvapit Machovského, ale ta rána mu nesedla, já si myslím, že ji chtěl dávat jinam. Dominik Kubalík, proti němu Petr Hamerlík. Hamerlík na jezeď bilancí 7 výher a 12 porážek. Teď soubojí se střelcem extraligy a skvěle vystřelil svou levou ruku. Zase sázka na překvapení. Rychlá rána měla jít nad lapačku. Střela z jízdy. Takže neměla dostatečnou výšku. Vladimír Dravecký, střelec vítězného nájezdu v pátém finále posledního ročníku proti Litvínovu. Dravecký to neudělal špatně, ale Machovský ho stihl vybruslit a Jan Kotouč ani do branky nemířil. Tohle mají leváci těžší, kočka do backendu je proti golmanovi lapačce, většinou proti golmanovi lapačce, pokud chytá v normálním jardu. Dravecký přesto, že to udělal rychle, vidíte, že to místo tam moc není a tím backendem se to tam těžko dává. Druhou sérii uzavírá plzeňský Jakub Lev. Taky minul. Tak tomu to sklouzlo. Já si myslím, že to trefil špičičkou někde, protože ten puk rozhodně měl jít nahoru. Zase rychlé naznačení, odskočení vlastně do pravé strany, tak, aby to měl po forehandu. Přesně tak, ten puk měl jít nahoru. Aaron Chmielewski, polský útočník ve třetí sérii za Třinec. Znovu výborné řešení, ale Machovský si počkal se svým betonem. Udělal skvěle, nechtěl nechat Machovského vlastně odjet, odslejdovat po ledě pryč a za ním takový Forsberg do forehandu trošku, když se podíváte. V podstatě je to to samé, ale Machovský skvěle natáhl se, tu nohu tam dokázal udržet a držonu. Miroslav Indrák uzavírá základní sérii nájezdů. Přestřeluje. Indrák se dostal do dobrého místa, už byl poměrně blízko a to znamená, že kdyby to trefil po tu horní tyč, tak by asi byl úspěšný. Ale i takhle vidíte, jak to nabral, že ten Kotouč mu trošku rozkákal a on ho vzal na placku. Nicholas Johnson převrací se pořadí nájezdníků. Tak byl obou ruč, nebyl do jedné ruky, ale v podstatě to samé, co chtěl Chmielewski udělat na druhé straně do forehandu. Tak Nicholas Johnson to zvládl technicky daleko lépe do backendové strany. Johnson už rozhodl dvakrát nájezdy v této sezóně proti Zlínu a proti Liberci za Plzeň. Teď Jakub Lepuch musí dorovnat. A zvládl to neuvěřitelně v klidu. 1-1 po čtvrté sérii. Teď jsem jenom zvědavý, jestli to bylo pod Machovským nebo až za Machovským, protože toho místa už tam moc Jakubu Klepišovi nezbývalo. Dokázal to za ním ještě dostat za betonem do brány. Pevné nervy tady projevil. Jan Sýkora, to je muž, který umí všelijaké triky s holí a Kotoučem. To možná byla ta chybička, že nedokázal zasáhnout tou vystrčenou holí ten Kotouč. Je to promáchl, protože v tu chvíli vlastně otevřel celou tu pravou stranu. Vidíte, kolik tam najednou vzniklo místa. Kdyby trefil, bylo to parádní, ale tím, že netrefil, tak vlastně nemusí kolik ten gol daroval. Polanský, Třinec věří, že teď to Polanský dokáže. Polanský se pošmatoval a přisuzuje vítězství Plzni. 3-2 po samostatných nájezdech. 34. výhra Indiánů v historii v penaltovém rozstřelu, který následuje v základní části. To nerozhodné utkání.